Propuštění vězněného člověka na svobodu by mělo být pro něj tím nejšťastnějším dnem. Avšak mnohdy tomu tak není. Třetina věznic je plná na 110 a více procent své kapacity. Tím pádem odborní pracovníci nemají čas starat se o ty, kteří tu pomoc potřebují. Nepřipraví se tak na život po propuštění. Věznice jsou plné také proto, že více než 50% odsouzených má víceleté tresty. A jsou běžné, tudíž přeplňují tyto věznice. Přitom právě první dny po propuštění jsou ty nejrizikovější v životě propuštěného. Je to kritické zejména pro ty, kteří nemají žádné zázemí, nemají se kam vrátit. Mnohdy nemají ani peníze a prostředky na základní potřeby, jako je jídlo, hygiena, bydlení. Navíc se záznamem riziků trestů také těžko hledají svou práci. Sedm z deseti lidí se aktuálně do vězení vrací, což je zhruba 7 000 lidí za rok. A opakují trestnou činnost do 6 měsíců po svém propuštění. Je několik neziskových organizací, například Rubicon Centrum, který je v kontaktu s několika desítkami zaměstnavatelů a hledá vhodné kandidáty na pracovní pozice a se záznamem v rejstříku trestů. Rubicon Centrum poskytuje také dluhové poradenství, poskytuje také tréninková místa, například ve své organizaci, jakožto provozní asistenti, nebo také v starání se o komunitní centrum a zahradu Kotlaska. Co tím ten odsouzený získá, propuštěný získá? Získá tím zejména pracovní návyky, praxi, naučí se novým dovednostem a co především získá sebevědomí, které je potřeba na trhu práce a v budoucím životě. Každý vězeň bude jednou v budoucnu váš soused a je potřeba zbavit se předsudků a rozptýlit obavy. Pochopitelně, že ne každý se chce změnit a stát se řádným občanem naší společnosti, avšak ten, kdo to chce a potřebuje, ale nemá tu podporu, by ji měl získat od nás všech. Je to výhodné nejen pro nás, pro všechny, ale pro celou společnost, protože například denní náklad na jednoho vězně je 1500 korun. Tudíž si dokážete spočítat, že by bylo lepší, kdyby těch lidí v tom vězení bylo míň. A jak jsem se dostal do vězení já? Byl jsem feťák. Kradl jsem. Bral jsem drogy. Prodával je. Byl jsem dokonce na tom tak špatně, že jsem byl schopen okrást svoji vlastní rodinu a své přátele. Když mě policie zadržela, odvezla mě k soudu, tak jsem si furt nepřipouštěl, že se něco může stát. Říkal jsem si, že se z toho dostanu. Byli jsme u soudu, převážela nás dodávka a uviděl jsem toto. Kdybyste nevěděl, to je vodárenská věž v ruzinské věznici. Teprve v tento moment, když jsem uviděl tuto vodárenskou věž, signifikantní znamení ruzinské věznice, jsem si uvědomil, že už se z toho nedostanu, že už se z toho nevykecám. V chvíli mi trvalo, než jsem si samozřejmě na život ve vězení zvykl, protože věřte mi, není to žádný med. Například si musíte zvyknout také na to, že před každou návštěvou, jakou máte, a je jedno, jestli je to právník či rodina, se musíte sléknout do naha. A tím nemyslím, že vám zůstanou slipy. Musíte se sléknout úplně do naha. Jste v místnosti s dozorcem, musíte si stopnout zády k němu a udělat několik dřepů. A to je před každou návštěvou, kterou ve vězení máte. Věřte mi, že není to nic příjemného, ale člověk se zvykne na všechno, tudíž si časem jsem se zvyknul i já na to. Hned během prvních dnů ve vězení jsem si říkal, že takhle už žít dál nechci a nebudu. A začal jsem cestu, na které jsem doposud. Už během pobytu ve vězení jsem začal řešit již
se zmiňovaným Rubikon centrem řešit své dluhy. Protože dluhy, to je velmi nepříjemná věc. Kamkoliv jsem šel, tak jsem se cítil, jako bych za sebou táhnul těžkou ocelovou kouli. A bylo jedno, kde zrovna jsem byl. No a světe div se, po propuštění stačily jen 4 roky a jsem bez dluhů. Okay. Nutno podotknout, že ty 4 roky byly s polovinou mé výplaty. Měl jsem ale to štěstí, že jsem měl podporu své rodiny. Protože rodina, když viděla, že se svým restartem myslím vážně, tak mě začalo pomáhat a podporovat mě. Avšak mnozí takové štěstí nemají. A právě na ty je třeba se zaměřit. Jak jsem zmínil, okradl jsem také svou rodinu a své přátele. A velmi mě to trápilo, cítil jsem hanbu a styděl jsem se za to, co jsem provedl. A tak jsem si řekl, že až se dostanu ven, tak se musím tomu danému člověku omluvit a omluvit se mu osobně. Velmi mi na tom záleželo. Po propuštění jsem si tedy s dotyčným domluvil schůzku a sešel se s ním. Záleželo mi také na tom proto, že jsem chtěl, aby viděl, jak se na něj dívám, aby mi viděl, aby jsme se mohli dívat z očí do očí a aby viděl, že to myslím upřímně. K mému úžasu po tom všem, co jsem mu odvyprávěl a omluvil se mu, on mou omluvu přijal. Musím vám říct, že to byl ten nejšťastnější okamžik v mém životě. A tu chvíli, ten moment si v sobě uchovávám do teďka. A doufám, že si ho uchovám do konce života, protože je to něco velmi krásného. Důležité také bylo samozřejmě odpustit sám sobě, což je trošku jiná věc, ale na tom ještě stále pracuji. Musím vám také říct, že když jsem byl ještě ve vězení, tak jsem si sám pro sebe udělal takzvaný bucket list. Bylo to prostě soubor věcí, který jsem si říkal, že musím dosáhnout, ať se děje, co se děje. Rád vás s ním nyní seznámím. Jak už jsem říkal, zaprvé bylo to oddlužení. To se podařilo. Za druhé, chtěl jsem mít vlastní bydlení, protože jsem nechtěl být závislý na rodině a žít si svůj vlastní život. Od letošního června bydlím sám v krásném bytu 2+KK v Olešovicích. Za třetí, chtěl jsem domácího mazlíčka. To je pan Sněhulka, druhý. A za čtvrté, je založit si vlastní rodinu. Na tomto musím říct, že stále ještě pracuji, takže když tak potolku. Potolku se setkáme na baru. Děkuji.